Tak dobré raníčko, já vám jdu jenom natočit ultra rychlý věmy. První dojmy teda, věmy. Jednak vám chci ukázat tohodle pana dokonalýho, to je pan Ňuňan tohle. To je úplně, to ještě něco takového nemám a to mi věřte, že mám asi skoro všechno. Ale tohleto, to je takový mazlíček vymazlený. Já než ho teď zašpiním, chci ho zkusit na rychlý minerální make-up. Tak než ho zašpiním, tak vám ho právě ještě chci ukázat, protože to je teda mazec. A je teda pravda, že já už nesleduju dlouho, co se kde jako šustne a co kde kdo vyrobí, takže nevím, jestli se dá sehnat u nás, asi se dá jako sehnat u nás všechno, ale neviděla jsem ho, vůbec jsem o něm neviděla. Tak to je tohle. Jinak, velice příjemný dojem z Deoše. Na noc jsem si dávala tady ten L'Oréal malinový olej. Schválně na noc, protože je poměrně mastnější, ale teda ve finále se krásně střebal a úplně super. Ale z čeho jsem naprosto odvařená a hrozně moc děkuju za vaše doporučení na právě tuhle značku, je tato The True Organic of Sweden. A je tady ten olej, jejich Face It, jejich pleťový sérum, který má krásné složení. Už jsem ho možná četla včera, nevím teďkon, já jsem nevěděla, co je safflower. A v základu je chia olej, pak je tam světlice barvířská na druhém místě, pak je šípkový olej, vitamin E, pak je tam i slunečnicový, pak je tam bergamot, geranium olej. A je to úplně lehounky, nádherný olejový sérum, který se krásně rychle vstřebá, nádherně voní a jsem z něj teda úplně jako na větvi. Tohle se mi hodně, hodně líbí. Super. Tak jo, tak já se jdu rychle nalíčit a jedeme na výlet. Tak já mám pro vás zase outfit, vyrážíme do Orybra a i Rybra a jedeme prostě na výlet do města, prohlídneme si to tam a tak dál. Dneska je tak jako 16-18 stupňů, takže žádný hit, takže proto mám dneska džísku. No a džíska, já opravdu nemám nic super nového, co bych vám ukazovala jako mega, jako novinky, takže je to spíše opravdu jenom tak jako pro nějakou vaši inspiraci. Bundu už jsem vám říkala, tu už mám prostě fakt roky, šaty bohužel taktéž, ty jsou z FNFka a kupovala jsem si ještě jako těhotná, dokonce ani ne těhotná, s koblížkem, takže jsou tady takový ty žabičkovaný, volný, prostě aby se mi bejvalo do nich, by vešlo břicho. Takže prostě už je mám opravdu dlouho, jsou bavlněný, takže je to takový vzdušný, lehonký materiál. Boty už jste viděli asi taky milionkrát, protože nosím pořád. Kabelku už jste viděli taky milionkrát, zkrátka úplně jednoduchý outfit, to, co já mám ráda, na ušnice žlutý už jste viděli taky. Takže teď vše, to je úplně vše, přátelé, nic nového pod sluncem. Všechno, co už jste viděli. Tak ahoj všem, kluci mi dali na chvilku opušťák, tak jsem zašla tady do Allen's Outletu, co jste mi doporučovali na funkční věci a oni tam vůbec nic nemají, takže jsem jako funkčního. Jsme v Maribergu, nebo jak se to jmenuje, a já jsem doufala, čekajte, já se vás otočím. Ahoj. Já jsem doufala, že seženou něco, nějaký funkční oblečení, jako, já nevím, Merino, jako Didriksons a tady ty. A bohužel vůbec nic tam nemají. Koupila jsem si tam ale kosmetiku, kterou jsem si chtěla objednávat na netu, takže za to jsem ráda, že byla zlevněná, tak z toho mám jako velkou radost. Tak a to jste mi právě taky převelice doporučovali Estelle and Tilt. Tak je to přímo štokholmská kosmetika, tak tam jsem si pokoupila pár věcí. Bohužel teda neměli dekorativku, na kterou jsem měla zálusk právě na e-shopu, ale nakonec jako nevím úplně, jestli ji ještě budu objednávat, asi spíš ne. Ale aspoň něco na vyzkoušení, tak jsem ráda. No a pak jsem si tam koupila opravdu drobnosti, já vám pak chci ještě udělat takový special video na nějaké moje nakupování, na nějaký postoj vůči fast fashion, na slow fashion a tak dále, tak dále. Takže já už nejsem takový ten nakupovací maniak, co jsem bývala dřív. A koupila jsem tam ještě, pak vám taktéž ukážu, případně pokud si vzpomenu, takovej, čekejte, já se vás přetočím.
se omlouvám, furt přetáčím sama tam. A takový prostě domeček pro homis, takový ten hotel pro homis, určitě to znáte. A já jsem chtěla mít na památku prostě něco odsaď. Samozřejmě ho seženete i u nás, ale já jsem chtěla nějakou tu památku, něco, co si přivezu odsaď, takže to jsem si tam taky koupila ještě. Nebo ne si, ale spíš pro nás, pro Prcka. A jinak tady v tom Maribergu jsme předtím byli v tom nákupáku jenom na jídle. A tady je fakt velký, takový to velký centrum, kde je IKEA, je tady právě ten Allens, je tady Ala Eco, to je asi nějaký předpokládám Eco, jo. To je asi nějaký, nevím, levný potravin, netuším. A je tady, já nevím, Bauhaus a tak dále, a tamhle je nějaký Mediamarkt. A já si chci ještě podívat tady nějaký XXL Sport, jestli třeba tam by něco neměli, protože přece jenom jsme v zemi, kde tohleto oblečení jako je standard a základ. Tak uvidíme, jestli něco pořídím. Nejhorší nepořídím vůbec nic, nic se neděje. Tak my jsme v centru už Erebra, tady u toho nádherného hradu. A zaparkovali jsme naprosto geniálně, asi 100 metrů od něj, tady v těchto garážích Aimo Park. Tak kdybyste náhodou hledali parking, tak zde Aimo Park. To kousíček tady vedle. Dneska opravdu hodně fouká, tak doufám, že mě díky mikrofonu uslyšíte. A tady na tom hradě jsou nějaký prohlídky, jakože člověk může jít sám, ale bohužel teď to nejde. Že si prostě chodíte a prohlížíte sám. No právě, že teď to jde. Vždyť jsi říkal, že ne? Nejsou, jo, ale ne do těch prostor. Organizovaný prohlídky, že ne? Jo, takhle, tak naopak nejsou organizované prohlídky, takže teď to jde. Ale třeba jako, že je to v intervalech. No ale nedostaneš, jsem si říkal, do těch... No možná ne do všech, já nevím. Do těch zajímavých prostor, nevím. Podívejte. Moc, moc pěkný. Moc, moc pěkný je to tady. A je to hlavně přímo na vodě tady. Jako tohle člověk vidí fakt málo kde, byste měli přímo v centru města. Nádherný hrad. Tak tady je model hradu. Musíme tady teda nechat kočár a za hodinu zavírej, že jsme přišli akorát, že jsme se dokonce dostali takhle krásně dovnitř. Thank you.
už na cestě z Erebru. A spoustu věcí vám poslední dny netočím. Protože na to nějak není prostor, nebo prostě protože jsou to takový ty všední běžný věci, které mi přijde, že nejsou nějak úplně zajímavý. No a tam to krásně žije, už přeci jenom ty kavárny a restauračky a všude to už je krásně obsazený a lidi tam popíjejí a jedí a tak dál, tak se vždycky tak jako na to podíváme, pokocháme se a jdeme dál. Ale je to hezký se vidět, že svět je někde v pořádku. No a my jsme nakonec dneska měli takovej lehce nákupní den, lehce takovej prostě jenom jako podívat se ve městě, jak jste viděli, tak jsme byli i dokonce na tom hradě, což vůbec nebylo v plánu, ale Petě mě tam pak zavolala, že ještě hodinu mají otevřeno, takže jsme se tam byli podívat, já jsem se vám snažila aspoň něco natočit. No a ráno, respektive dopoledne jsem něco málo pokoupila v, já tomu říkala Alens, je to Olens. Vždycky zapomenu to A s kroužkem, Olens nebo Elens, to je blbost, takže Olens asi. Ale to tak jako lehce a pak jsem přišla vedle do XXL něco, nějakého sportu, kde jsem taky něco pořídila a tam jsem pořídila něco, z čeho jsem úplně nejvíc nešťastnější. No a já vám to pak všechno natočím a ukážu vám to a řeknu vám pak i k tomu svoje. No a teď jsme vlastně v Erebru přímo v centru skákli do jednoho obchůdku, kde jsem si koupila úžasný lněnej ubrus. Já strašně dlouho už hledám nějaký hezký ubrus, úplně obyčejný. A máme takový docela specificky velký stůl, takže prostě je vždycky problém někde něco najít. Když něco najdu, tak je to buď malý, většinou je to všechno malý, většinou téměř vždy, 90% je všechno malý. A nebo se mi nelíbí ta kvalita, nebo prostě ta cena je strašně jako přemrštěná za tu kvalitu, která se nabízí. Tak, lněný povlečení, to je můj další jako sen, který bych si chtěla dopřát, ale to ještě musí počkat. No a takže jsme koupili ještě v 50% slevě nádherný obyčejný ubrus a ubrousky k tomu, jsem úplně šťastná. A že jsem se koupila dvě utěrky, to jen tak jako, že abych něco měla odsud taky lněný. Ne bavlněný, ale s organický bavlny i s certifikátem dokonce, tak z toho mám taktéž radost. No a já se snažím už přece jenom ty nákupy, aby to byly věci, které vím, že upotřebím. Není to takový to bezhlavý už nakupování jako kdysi, že člověk něco viděla, jú tohle, jú tamto a teď by pokoupil všechno nejradši. Takže spíš to řeším tak, že dneska jsem měla jasný cíl. Chtěla jsem právě do nějakých jako funkčních nebo do nějakých outdoorových obchodů, do nějakých funkční věci. Chtěla jsem koupit prckovi něco, což se mi zadařilo jenom vlastně tak jako lehce. A strašně moc jsem doufala, že tady koupím nějaký prostě soupravy nebo něco třeba už na podzim, na zimu od Dixons a nebo od nějaký jiný značky nebo od Raymy a tak dále. Samozřejmě v nějaký super slevě. To se mi jako nepoštěstilo. Ale něco jsem nakonec koupila, i když bohužel zrovna tohleto to není. A pro sebe jsem viděla taktéž, že bych chtěla jenom něco funkčního, co zase já vynosím. Takže nekoukala jsem po žádných prodejích, ani po žádných, jako v této sekci jo, ale to se mi moc nepoštěstilo. Ale nekoukala jsem po žádných jako a šatičky a botičky a kabelčičky, to už mě vůbec nebere. Překvapivě, nebo ne, nebere, ale spíš jsou takové věci. Já v tomhle směru chci opravdu podporovat hlavně lokální prodejce, ale o tom vám chci natočit právě samostatný video, jak už jsem o tom mluvila nejspíš ráno, nebo já už vlastně ani nevím kdy. A protože to je delší téma, a ukážu vám, až dorazíme, možná až zítra, anebo nevím kdy. Nevím, jestli to ještě dneska dám, tak vám ukážu, co jsem pokoupila.